Kraj s překrásnou přírodou, úžasnými díly, co stvořili naši předci, i detektivními příběhy ze seriálové Policie Modrava. To je oblast kolem Kašperských hor, Modravy a Sušice. To je západní část Šumavy, kam vyrážíme. Své putování začínáme na hradě Kašperk. Jedná se o nejvýše položený královský hrad v Česku. Gotický hrad nechal postavit uprostřed nádherné šumavské přírody sám český král a římský císař Karel IV., a to ve 14. století, aby strážil hranici se sousedním Bavorskem a zlatonosnou oblast Kašperských hor. Z hradní věže jsou krásné výhledy na Kašperské hory i daleké okolí. A kam jinam pokračovat v honbě za zlatem, než do původně hornické osady Kašperské hory. Městu vévodí arciděkanský kostel svaté Markéty. Mimochodem právě zde je služebna seriálové Policie Modrava. My už vyrážíme na Zadov, kde jsme ubytovaní. Druhý den našeho putování začínáme zastávkou v Kvildě, nejvýše položené obci Česka, která je obklopena typickými šumavskými pláněmi. Mají tu zajímavé návštěvnické centrum s expozicí věnované Šumavskému národnímu parku. Nicméně na naši trasu vyrážíme kousek za obcí Modrava u toku řeky Vidry. Unikátní 72 metrů dlouhý dřevěný most přes Vidru je věrnou replikou bývalého historického mostu, který zachytával soustavou tyčí plavené dřevo a směroval je do Vchynicko-Tetovského plavebního kanálu. Podél kanálu, díky kterému bylo splavováno šumavské dřevo z hor, vede pohodlná stezka, po které jdeme. O historii plavení dřeva se můžete mnoho zajímavostí dovědět v dalším muzeu nad Antíklem. Cesta podél řeky Vidry vede od osady Antígl přes Turnerovu chatu až na Čeňkovu pilu. Zde si můžete prohlédnout jak expozici v soudobé vodní elektrárně Vidra, tak navštívit původní vodní elektrárnu, která vznikla před více jak 100 lety z původní pily na dřevo ze Šumavy. Nakonec navštěvujeme rašeliniště známé jako Jezerní slať. Své jméno dostalo místo podle jezírka, které je však zarostlé rašeliníky. Průměrná roční teplota se pohybuje okolo 1 stupně Celsia a pravidelně jsou zde zaznamenávána teplotní minima. Roste zde mnoho rostlin, které jsou ve střední Evropě velmi vzácné.
Ráno se vydáváme na túru z horské Kvildy krajinou zaniklých vesnic, bažin či rašelinišť a jemně zvažujících šumavských vrcholů až do Modravy. Cestou procházíme Filipovu huť, která je bývalou sklářskou osadou. A toto už je Modrava. O tom, že dřevo je skvělý a nádherný materiál, se můžete přesvědčit v Muzeu dřevařství Dřevák. Ve stylové hospodě místního pivovaru si dáváme oběd a samozřejmě ochutnáváme jejich pivo. Autobusem popojíždíme do nedalekého Srní. Kolem Srní se dá vydat na několik pěších tras. Například podél Vchynicko-Tetovského kanálu na staré poutní místo u bývalé Hauswaldské kaple. Voda ze zdejší studánky je údajně zázračná. U Srní se nachází zajímavá atrakce, a to vlčí výběh. Zde můžete sledovat četnou vlčí smečku na vlastní oči. Výběh z vlky má rozlohu 3 hektary a vede přes něj 300 metrů dlouhá lávka s pozorovacími přístřešky. Zpočátku je to nesnadné hledání. Ale nakonec nacházíme vlky v plné kráse. Poslední večer na Šumavě si obohatíme přímo na Zadově, kde se vydáme na místní rozhlednu. Tu vytvořili z bývalého skokanského můstku. Zde máme Zadov, vrchol Javorníku a další vrcholy jako na dlani. Lze zde vyrazit i na Churáňovský vrch, nebo se projít k rašeliništi Malý Polec. Poslední den začínáme procházkou po stezce podél zlatonosné Otavy do Anína.
Zde se nachází jedna z nejdéle nepřetržitě fungujících skláren. Funguje od 18. století, kdy ji založil kašperskohorský měšťan Augustin Müller. V té době byla vybudována celkem velkoryse a tak tu vedle sklářů v huti pracovali také brusiči, rytci, pozlacovači a malíři skla. Dnes si tu můžete prohlédnout galerii skleněných děl a nahlédnout do výroby. Vyrážíme na procházku přes Vintířovu skálu k zajímavému unikátu. Je to kostel svatého Vintíře. Jediný kostel zasvěcený německému poustevníkovi Vintířovi na světě. Interiéru dominuje skleněný oltář s váhou kolem 15 tun. Mimo oltáře tu je ze skla i křížová cesta nebo obětní stůl. Dílo vytvořila místní sklářka Vladěna Tesařová a má poukazovat i na tradici sklářství na Šumavě. Nakonec se stavujeme v Sušici. Královské město stojí po obou březích Otavy a bylo opěrným bodem v historickém prácheňském kraji. Kromě prohlídky centra města, kterému vévodí radnice stojící uprostřed obdélníkového náměstí Svobody, se dá navštívit muzeum Šumavy či vyjít na nedaleký vrch s kaplí svatého Anděla Strážce. Město je spjaté se sirkařstvím, neboť zde vznikla slavná firma Solo. A to už je tečka za naším putováním po západní Šumavě. Ta nabízí detektivní příběhy, odkazy našich předků a hlavně krásnou přírodu. Prostě vždy tady bude co obdivovat, čím se kochat a jak zde strávit krásný čas, třeba na našem zájezdě. Tak naschledanou. A abychom nezapomněli, sledujte naše další inspirativní videa na YouTube, odebírejte novinky na našem Facebooku a hlavně navštivte náš web hoska-tour.cz, kde mimo zajímavých zájezdů naleznete magazín se zajímavými články.